krásný! 107,7, jak se? Halo noviny, kupujte halo noviny! Poslední lid! Halo noviny, kupujte noviny! Praze bylo slyšet rádio z Čeluskina! 107 hrdiných trosečníků na kře! Vítejte, milí diváci. Tedy řeknu vám, že kdybych dostal soutěžní otázku, kdo je tento jinoch, takže bych ztratil květinku a do dalšího kola určitě nepostoupil. Tento jinoch totiž je můj dnešní host, Láďa Potměšil, bratru tak před 40 lety, je to tak? Ahoj. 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 Je to tak, bratru, před 40 lety. No, Láďa, já bych se taky nepoznal. No, Láďa, ale dávej pozor, teď máme ještě jednu ukázku. Tam si o něco malinko starší, ale podívej se schválně, jestli poznáš kolegy, kteří tam s tebou tehdy v tom filmu učinkovali. Tak toho nalevo, toho jsem poznal, to jsem já. Ten malinký. Ten napravo, to je Pepik Abraham, toho pozná každý. Tam vzádu Franta Němec, Juraj Herz se tam jmenuje. Pepik Vinklář, to už byl tehdy pro mě starý pán, jo, podívej se, jak je mladý. No tak to je přehlídka. No tak vidíš, Láďo, ty už si vlastně taky začínal ve školních škamnách filmovat, viď? Ano, vlastně jako dítko školou povinný. A to díky tatínkovi. Jeho velkým přáním bylo, abych byl herec. Což se částečně teda, myslím, podařilo. No ne, to jsme splnil to přání, ano. On mi vždycky říkával, chceš-li být herec, musíš pořádně vyslovovat. Měl větší předkus než já. Ano, ale on měl taky tu základní hereckou abecedu, to je V, V, V a V. Že jo, ano. No a on mě učil recitovat, zpívat a díky němu jsem začal vystupovat ve škole, že jo, a na různých akademiích a zúčastnil jsem se STM, soutěže tvořivosti mládeže. Jednou jsem se dostal dokonce až do ústředního kola, do Prostějova, ale tam mě porazil Míša Pavlata. Byl jsem až třetí. Míša Pavlata, no. Taky jsem se zúčastnil různých konkurzů. Jeden z prvních, který jsem teda udělal, bylo Ledové moře volá. Jak jsem dělal toho Kamelota. Toho Kamelota. No, halo noviny. Vidíš, jak si pamatuju roli. A jeden z dalších konkurzů byl na Transport z ráje. To byla ta druhá ukázka. A tam jsem narazil na pana režiséra Brynicha, nebo on na mě. A bylo to pro mě veliký štěstí, protože Zbyněk Brynich se stal mým vlastně takovým druhým tátou, protože mě učil chodit před kamerou. Dával mi i literaturu vzdělávací a já ho měl strašně rád a strašně rád na něj vzpomínám. Já jsem s ním natočil asi 10 filmů. A první velkou roli, kterou jsem u něj dostal, bylo v triptychu po Vítkovým Místo Woufu, kde jsem se prvně setkal s mojí pak dlouholetou kolegyní a výbornou herečkou Jorgou Kotrbovou. Přetrhli se mi kšapky. Já byl zrovna osobnost s kohorou, pohorovná au au. Teď na mě každý nakašle. No co koukáš? Já tu na tebe čekám, no. Proč? Protože už mi ta honička nebaví. Jaká honička, já nikoho nehoním. Nemenuješ se také náhodou Alfonzín? Co? Ne. To je škoda. Tak nejdeš? Nejdeš? To, že nejste u těch houpaček. Já to pak zaplatím, jo. Tak ty seš na té 12. Jo. A co budeš dělat potom? Inženýra. Čeho? No, ještě nevím. A co čteš? Jak to? No, hlavně tu francouzskou poezii a klasiku, že jo. Teď se čtyři bubáci pro všední den, to je velmi zajímavé čtení. Taková legrácka. A pak čtu trilogii od Voigtfangera, jak je to potom, jak... Hergot, vysvětli mi, čemu se směš, já si připadám trapně, ještě se mě ptej na to, proč by mu děli
Dědeček holič na nemanželský děti. Já si připadám fakticky, jak musel tušky to tak. Čemu se směje? Co je dědku, co? No, když už jsem vzpomínal na pana Brynicha, tak nemůžu nevzpomenout na Arnošta Lustiga. My jsme jako rodina jezdili na letní byt na Sázavu do Pikovic a tam byl jakýsi pán, který psal na stroji. Tatínkovi to dával číst, i já jsem se tam nahlídnul. A to byl Arnošt Lustig, který tam jezdil se svojí rodinou. No, měl jsem obrovskou kliku. Koho tohle to potkalo? Aby byl první čtenář, ještě neznámého a pak slavného spisovatele Arnošta Lustiga. A ještě jsem měl tu kliku, že jsem s ním sjížděl, peřeje, vždycky mě vzal na vduši a sjížděli jsme peřeje na Sázavě, tak to je moje vzpomínka na Arnošta Lustiga. Ale já měl zase díky panu Brynichovi tu kliku, že jsem narazil na Oldřicha Novýho, s kterým jsem si zahrál opět v jednom povídkovém filmu. Odnes to na 255. Zbytečně to neotvíře a nečti. Je to finsky. Jistě, pane řediteli. Mm. Prosila bych čtvrté. Čtvrté? Ruce do kapes. Povídám, ruce do kapes. Páni, ty se děláš. Jo, víš to, žádela je samodruhá. Samo? Samo sebou. Měla bys večer čas. Co? Koukej, otevři. Mám ruce v kapse. Koukej, otevřít. Prosím, madam. Prej tě vzrušujou ženský, jo? Ty, Láďo, poslechni. A vzrušujou tě ženský? Tehdy jo. Krvní zkoušky máte v pořádku. Jenže mrtvici na mikroskopu nepoznáte, takže nevím, proč jste mě sem vlastně tak. Ne, mrtvici ne, pane sekundáři. Ale pojďte se, prosím, podívat do mikroskopu. Prosím. Našel jsem totiž v krvi bazofilní tečkování. Víte vůbec, co to je? Vím. Je to tam. Já jste pravdu, je. V jeho moči je olovo. Olovo? To by ale znamenalo... Ano, to by znamenalo, prosím, že jde o otravu olovem. Přímíš, jak známo, se krvinky na svém povrchu pokrývají fosfátem olova. Z čehož vyplývá, jak známo. Co je, jak známo? Komu je, co známo? Nemohl byste na chvilku mlčet, kolego? Ano, prosím. Ale jak by takový seční šéf z ministerstva přišel k otravě olovem? To prosím nevím. Ale olovo tam je. Pak je to ovšem případ pro policii. Kde tady máte telefon? Tam. Haló? Je to policejní ministerství? Ano? To jsem nevěděla, že jste tak strašně chytrý. Pane doktore. Máme tady pravdu. Tak to byly tvoje filmové začátky. A jak to bylo s televizními začátky? No tak to bylo přibližně v té samé době. Já měl ještě tu kliku, že jsem dělal spoustu živých vysílání. Já jsem dělal první věci. S panem režisérem Rážou, s paní režisérkou Jordánovou jsem hodně dělal, ale vzpomenul bych rád na jednu inscenaci, myslím, že to byla první inscenace, taková větší, pana režiséra Ráži. To se jmenovalo Kuba dařbu Jána Pandrhola.
To bylo ještě před tím slavným filmem, že jo? Jo, ano. A tam jsem hrál syna Rudly Dejla mladšího. Prvně jsem se tam setkal s Libuší Havelkovou, která hrála moji maminku. A Smrtku, že, kterou dělal ve filmu pan Lohnický skvěle, tak tady dělal pan Tau, pan Šimánek. A bylo to krásná inscenace, ale bohužel není zachovaná, protože to byl přímý přenos na Štědrý den. A to šlo konal se na Barandově. U nás na Žižkově, v takovým rohovým činžáku, který, myslím, znáš, Kubelíková 41. Ano, ano, ano. Bydlili jsme až nahoře v posledním patře. Teď to má o patro víc. Ano. Tak jsme neměli televizi. V tom baráku, v tom obrovském činžáku, měla akorát paní Fučíková televizi a jsem tam nás pozvala, aby jsme se šli dívat a my jsme se oblíkli jak do kina. Šli jsme se dívat třeba na televizní noviny, víš, nebo na nějaký film. Má to svoji poetiku. No a takhle naši se nechali pozvat na ten Štědrý den, že se budou dívat na svého chlapce, jak krásně hraje v Kubovi, Dařbujánovi a Pandrholovi. No a když skončil přenos, že jo, tak já jsem tam nakrat nějaký jitrnice, které tam visely na těch stromech. To víš, jak vypadají tyhle ty věci po dlouhém točení. No a přinesl jsem je do Kubelíkový 41 paní Fučíkový jako poděkování za to, že nechali moje rodiče se dívat na Štědrý den. No, tak to bylo dobrý, to bylo, to seš dobráček. To myslím, že Fučíkům bylo špatně ještě na Silvestrovi. Vy falešníku, slůvko vám nevěřím. Jak bych mohl klamat vás? Růžičko spanila. Jak vás to mohlo napadnout? Mužům se nedá věřit ani trochu. Ale to jsou jenom řeči. Nejsou. Jsou. Nejsou. Muž řekne lichotku, že nám nevěří. Vy to nějak znáte. Asi jste se těch lichotek už něco naříkal. Neměl jsem komu a ani to neumím. Hmm. Sama dobře víte, že k vám jsem začal chodit nedávno a předtím jsem žádnou známost neměl. Stejně vám nevěřím. Co jsem vám udělal, Julinko? Mohl byste mi rozumět. Ale nerozumím. Nechcete. Jak vám to mám dokázat, že vás miluju stejně jako v první den? Když mě milujete, na čiště čekáte. Už rozumím, svatba. Aha. Ale to není jen tak, to nejde tak honem, má milá. A proč Žadov může? Žadov! Žadov má bohatého strýčka a mimo to má školy. Ten vždycky nějakou práci sežene. Při nejhorším půjde učit, ale já, dokud nebudu přednostou kanceláře, co můžu dělat? Chtěla byste každý den nemaštěné brambory, mě to stačí, ale vám, vy jste slečna zvyklá na lepší. Jen co to dostanu. Bude nám hej. A kde už to bude, prosím vás? Už brzo. Mám to slíbeno. A pak jen to dostanu, tak hned za pár dní. Jenom si dám ušít šaty. Láďo, já si teďko uvědomuju, ty když jsi chodil na Damu, tak vy jste byli poměrně silný ročník. To byla Dana Kolářová, Hanka Maciuchová, Petr Svojka, Petr Svojka, Jirka Ornest, Jarka Pokorná, Jarka Pokorná, Čestmír Geboucký, no, jste by... Radka Fiedlerová a Honza Ekl. Honza Ekl, ano. Zdeněk Vinč, ale Honza... Monika Švábová, ne taky? Ano, Monika Švábová. Možná, že jsme někoho vynechali, já už, to víš, jsem starší, ta paměť neslouží, ale co si pamatuju, je jedna historka s Honzou Eklem. Vím, že jsme spolu zkoušeli Puškinovu nějaký minidrama, je to Mozarta Salieri, pod vedením paní profesorky Havelkové. A jak si jistě dobře pamatuješ, v té době desítka stála korunu 20, rum 3,40. Uštiky. Ano, uštiky, knedlík s koprovkou bez masa 2,60. Ten jsem si tehdy nedával, že jo, ale dával jsem si ten rum a pivo, domnívajíc se, že už mě nic nečeká a už jsem byl v takový povznesený náladě.
když vrazil ke štice Honza Ekl a říkal, kde seš? Máme hodinu! Pojď honem! To nebyl, mě dej mi pokoj, je. A to vidíš, takový ten správně agresivní umělec. Ne, přinutil mě, rval mě, pomál mi do schodu, do té zkušebny. Tam už seděla paní profesorka Velková. Kde jste, hoši? No, pardon. To mělo to jednu výhodu, že jsem nezačínal mluvit. Seděl jsem u klavíru, hrál, Salieri hraje, vstupuje Mozart, který ho hrál Ekl, Honzik. A jak vstoupil, a teďko já, tam byly vždycky dva reflektory, viděl jsem takový vozářený, voblblej z toho píva, viděl jsem ho dvakrát, brnkal jsem na ten klavír a on jak mě uviděl, tak udělal... Paní profesorko, zpátky, Ekle, vejděte. Vrátil, zase vešel, dal se brnk, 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 brnk. Paní profesorko, já... Ekle, ještě jednou přijdete opilej na zkoušku a letíte ze školy. Řekni, udělal jsem ti něco? Tak za prvé, se všemi se pořád jen hádáš. S nimi, s tebou ne. A za druhé, začínáš být vulgární. Před chvílí si málem řekl Olivierovi jedno slovo a moc dobře víš, že já nesnáším sprostá slova. Je mi z nich na nic. Olivier je říká pořád. Olivier, Oliviera, ty si ty udělal bys líp, kdybys napodoboval spíš jeho dobré vlastnosti. Dejme tomu. To je všecko. A za třetí, jsi zase spal ve svetru. Brr, potíš se celou noc asi potom cítit. Já, že jsem cítit. No, jsi cítit. A ještě ke všemu zavíráš na noc okno. Ty Radovo! Neži, Fifi. Víš, jim pořád zima. Máš takový lidi, který mě pořád nebo pak máš lidi, který mě pořád zima a patřím do druhé kategorie. Jsi hypochondr, to je to. Já a hypochondr, já. Ty a hypochondr. Akorát, že mám rád trochu toho pohodlí, no. Pohodlí, a on to řekne jen tak. Mám rád svoje pohodlíčko, aby si jeděla. Pohodlíčko. Co, vadí to někomu, chci od někoho něco? Tak to Vyloš Kantorovi až tě bude zkoušet u reparátu. Popovídej si s ním o tom svém pohodlíčku. Určitě vyskočí radostí do stropu. Prpnul jsem, protože jsem si vytáhl pitomý téma. Jestli byl Leonardo da Vinci básník, filozof, malíř a co byl víc? No a? A já jsem začal tím, že jsem nikdy žádný jeho obraz neviděl, protože jsem viděl jenom reprodukce a to jsem tam nenapsal, jak mi dali kouly. No a to je vidět, jak jsi nemožný. Jak to? Měl jsi napsat, že je znáš všecky a bylo to. A to zase nenapsal jsem tam jenom pravdu. A řekl jsem jim, že je mi to líto, reprodukce není originál. Není. A já bych chtěl vidět všechny obrazy, na celém světě obrazy. Všech malířů ze všech dob, protože to je věc, která mě zajímá. To je jediná věc, která mě zajímá. To přece není moje vina, že u nás v muzeu nemají žádný jeho obraz, ale já se jim pomstím, já budu malíř. A pak se sem vrátím a budeš koukat, jak budu koukat. A nejvíc bude koukat ten blbeček, co měl kouly. Ale já bych si nikdy nevzala malíře. Prosím tě, a proč? Protože malíři si zvou domů modelky a malují je nahé. To bych nesnesla. Žádila bys? Asi. Na mě, bys žádila. Já mluvím všeobecně. No, já budu malovat jen tebe. A snad si nemyslíš, chlapečku, že se ti budu ukazovat nahá, až si tě vezmu. Tak já budu malovat jen krajinky. Jo. Sliby čistý jsou slovo. Chyby. Sliby jsou chyby. Vydej pusu. Ty by ses pořád jen líbal. Dej. Pěkně, prosím. Vy jste, vy muži. Tak to už bylo z realistického divadla, kam si nastoupil hned po absolutoriu divadelní akademie, ne? Ne. Já jsem měl tu kliku, že jsem do realistického divadla nastoupil už ve třetím ročníku, ve druhém už jsem tam hostoval. Počkej, to je dobrý trošku komentovat. Já jsem tam hostoval v komedii o umučení a Ježíše Krista. Ano, Pašie, to jsem tam jsem měl asi 5 roliček a za to představení jsem měl asi 120 korun. A dostal jsem velikánskou roli v O'Neillovi Achtaleta bláznivý, za to jsem měl 350 korun. Já. A když se to sečetlo v tom průměru, tak já byl vlastně milionář za ten měsíc. Že? To se hrálo čtyřikrát, někdy míň, někdy víc. No já jsem Havaj normálně. Ne, už se mě pozval pan profesor Palouš a povídá, Láďo, já bych tě angažoval. Já to za celý udělám, budeš absolvovat roli tady v realistickém divadle.
A souhlasíš? No já nadšenej, pláčli jsme si, no a od té doby jsem měl 860 čistýho měsíčka. Ano, takže to vyřešil geniálně. Ale já bych rád vzpomenul ještě na ten nástup do realistického divadla. Jsem poctivě seděl v šatně, viď, učil se roli. Najednou někdo zaťuká. Říkám, prosím, opatrně se otvírají dveře. V předklonu vejde Zdeněk dítě a říká, neruším. Ne, Zdeněk dítě. Jste ve straně? Ne, Ježíši Kristen. Skákal. Jsme tři! Tak na Zdeňka dítě to rád vzpomínám. Ale počkej, Zdeněk dítě ten, pokud si vzpomínám, tak byl v divadle na Vinohrade, ve Vinohradském divadle. No, tehdy to myslím bylo armádní divadlo. Ano, ano, že jo, v té době. Ano, byl, ale on tam zkoušel nějakou velikánskou roli, ten režisér se jmenoval Sokolov. Já přesně nevím, co to bylo za inscenaci, byla to slavná sovětská hra. No ještě to bylo v té době, co se tam střílalo z kanonu a jezdili tam Zdeněk tanky. Zdeněk mi to všecko vyprávěl a říkal, on mi vždycky říkal, děťa, u vás takové krasivé lico? No aktor, naplivák. Promiň, já přeložím, vy máte krásnou tvář, ale herec... Naplivat, ano. Tak. A za něj to pak dělal, Zdeněk odešel k realistům, že jo, a za něj to dělal Ota Sklenčka. A ten mi zase vyprávěl Otik, že tenhle Sokolov mu říkal, Ota Sklenčik, vykak ryba v aspiku. To bys mohl taky přeložit. Sklenčik je Sklenčka, ano. No ale Zdeněk dítě o sobě prohlašoval od té doby, že je jediný herec, který padl u Sokolova. Hned se tu usaďme, hned se tu usaďme a oddávejme se studiím. A oddávejme se studiím. Perdonáte, milý mladý pane, jsem s vámi, jsem zajedno. A těší mě to vaše neochvějné odhodlání sát sladké mléko libomůřectví, leč matematiky a metafyziky si dejte jen, kolik postačíte strávy. Protože nic není platno vzít, když není chutí pít, a proto studujte si, co vám hovím. Dík, milý Trámio. Výborně mi radíš. Někdy by on byl, už tady byl. Nic by nám nebránilo zařídit se, najmout si byt, jenž přijímat bych mohl své přátele, jež časem tady získám. Chcete být profesor a sám se ujmout slečinčiných hodin. To je váš plán. No je. A nešlo by to? Ne, nešlo. A proč ne? Kdo by zatím dělal vás, Vinčenciova syna Popadově? Kdo za vás vedl dům, kdo studoval, stýkal se s krajany a zval je k sobě? Ty, Trámio, oddělej pána místo mě. Živ znešení, jak mě by příslušelo. Já budu někdo jiný, Florentian či Benáčan či prostý člověk z Pízy. A i hned do toho, sundej tu svou výstroj, vem si můj klobouk, plášť a až přijde Biondelo, ať slouží tobě. Zkrátka a dobře, jestli to tomu chcete a na mě je vám dělat pomyšlení, výslovně mi to uložil pan otec. Sluš, věrně synovi mi přece řek, ať obávám se v smyslu trochu jiném. Jsem svolný, když jinak nedáte. Z lásky Klučenciovi. Rád Klučenciovi. Pro lásku Klučenciovo hrej. Já budu otrok, abych dobil dívky, jež zotročila raněný můj zrak. Víš, bylo veliký štěstí, že do realistického divadla přišel režisér Luboš Pistorius. A jedna z jeho prvních inscenací byla showová hra Člověk nikdy neví. A tam hrál taky Zdeněček dítě a v posledním jednání měl důležitou větu, kterou si pamatuju díky jemu dodnes. Paní Klednová, máte chytré děti, důvtipné a dobře vychované. Doznávám to po zralé úvaze. A jednou přišel a povídá, paní Klednová, máte chytré děti, důvtipné a dobře vychované. Dosrávám! Teď se lek. Pauza jako hrom. A vyartikuloval. To posralé. Do tečky.
úvaze už neřek, ale nikdo nic neřekne mín 10 minut. Co je to, co na ženách zbožňujem, nač tak často tisknem svá ústa? Co je to, to vnadidlo mužům všem, čím láska nám v srdci vždy vzrůstá? Co je to, co mládí jim dodává a nač mnohá také si stýská? Co nakonec ráda nám podává a na věky tím si nás získá. Co je to nás, co je to nás? To jisté něco malé, jež vábí mi ustále. Sladionké je to jako med a zbožňuje toho chytět. A každé na mou duši to roztomile sluší, kdo kouzlo lásky pozná víc, ten zná to již. Starejte se o svého miláčka, páska na vousy učiní i vaši kočku krásnější. Co je to, co činí nás plastické a voné má půvaby máje? Čím chlubily ženy se klasické i rusalky snad z říší báje? Co je to, co dovede zmámit nás a růměnec vhání do tváří? Co nakonec, když pravý přijde čas, nás donutí kráčet k oltáři? Co je to as? Co je to as? Toť jisté něco malé, jež vábí neustále. Sladonké je to jako med a zbožňuje to ženský svět. A každé na mou duši to roztomile sluší. Kdo kouzlo lásky pozná blíž, ten zná to již. No, Aďo, vidíš to, ty si hrál i zpívající milovníky, podívej, jak krásně zpíváš. Až na ten playback někde, ten jsem nějak nechytal nejlíp. Nechytalný, taky jsem byl strašně rád, že pozvolna, jak jsem se měnil i fyzicky, že jsem přecházel z těch milovníků na trošku jiný role. A potkali mě hlavně ti otcové, třeba v prima sezóně. To od vás velmi pozorné, pane Smiřický. Já je jeden se odezdám. A můžu Irenu vidět, pane Rado? Já bych jí rád, jak si dal sám. O tom nepochybuji. Jenomže... Já vím, pane Rado, jak jsem Ireně tenkrát pomáhal s tou matikou, tak jsem... To vám nemám za zlé, pane Smiřický. Taky jsem byl mladý, taky se mi líbily dívky. Ale doba byla trochu jiná, tehdy nebývali sami doma. To je, řekl bych, moje chyba, když už tu není matka. Vy jdete po prázdninách do Oktávy, že ano? To doufám. Chcete tím naznačit, že... Mám reparát. Z latiny? Ne, z matematiky. To je dobře, že nikoli z latiny. Chci vám totiž citovat jeden výrok, tuším, z Cicerona. Sunt certim denique fines. No, jistě, že rozumíte. Jako, že je všemu konec? Finis, plurál fines. Ano, v plurálu je to fines. A pokud jde o tu kytici, víte co? Zkuste ji raději udat někde jinde. Mohu-li vám doporučit. Pane Vodáček, vedeme vám syna. Pojďte dál, co se stalo? On vám to řekne. Počítejte s tím, že si vás pozvou na národní výbav. Kde máš šaty? Hlídat, pane Horáček. Jistě, jistě, děkuju. Tak já ti jako vůl dělám bábovku a ty si nahatej běháš po Plzni, jo? Všichni musí mít něco na sobě, jenom ty ne. Tak já ti to vysvětlím. Prosím tě, nekecej. Po teďka máš týdenní domácí vězení a budeš makat jako šroub. No zač se vemeš něco na sebe, ne? Jestli pak víš, Jaromíre, no, že jsem ve Vinohradském hrál daleko dřív než ty.
No to nevím. Aha, v roce 59, to bylo ještě armádní divadlo. A já jsem tam hrál ve hře Coriolanus od Shakespearea po boku Martina Růžka, jeho syna, a po boku paní Hegerlíkový, která byla moje matka. A měl jsem blondětou paruku, ona mě dusila mezi ňadry, tak si dovedeš představit, jak jsem byl v těch 14 letech asi veliký. A dodnes si vzpomínám na to, jak jsem se musel vždycky nadechnout. To je jako když mě někdo ponoří do vody, jo? Už jsem tam byl, veď přeze mě ten vodotrysk, jak recitoval, jak říkala ten Blankvers. Já čekal na spasení, až trošku uvolní, jak uvolnila. Jsem se nadechl a už jsem tam byl zase. Já jsem ani neslyšel. A čekal jsem na třetí nadechnutí. Když jsem se po třetí nadech, tak jsem řekl, já se šlapat nedám. Uteču mu, až budu velký. A pak se budu být. To je jediná role, kterou si pamatuju dodnes. To je nádhera. Víš, na co myslím? Vždycky, když plavu v takhle hrozně ledové vodě, na ty chudáky na Titaniku, ty v tom museli plavat až do Ameriky. Ovšem, když chtěli do Ameriky, tak ať si plavou ve studené vodě, co? Já bych chtěla džus. Žádný džus, Jevičko, pořádný oponáka. Co je to za nápad? Džusy. Tebe znám? Já ho znám, pojď sem. Můj anděl strážný. A anděl strašný. Tak to vystačilo. Teď něco k jídlu. Něco jemňoučkýho. Chceš se mrknout? Ne. Proč to máš na sobě? To vše škár. Aby vyniklo mé služebné postavení. To je chytrá odpověď. Slyšela jsi? Tak co pak tam máme? Stehínko. Nebo prsíčka? Doufám, že obojí. Prosím. Však my už se s tím porveme, Vítělič. Poslyš, Jardo, já myslím, že už toho bylo dost. Já už se na sebe nemůžu koukat. A co diváci, prosím tě. A je, já myslím, že bychom měli skončit. Já ti moc děkuju, že jsi Ladě, mě pozval. Počkej. Děkuju ti, že jsi mě pozval do úsměvu. A Meissner nebude, co? Bude. Posaďte se. Sit down, please. Down. Dejte si nohy na stůl. Jako doma. Tak na FBI. King Barley. Chci, abyste věděl, že tuhle tu školu udělám přesně podle vás. Tamhle. Mám všech 7 dílů. Police Academy. Znám to z paměti. Policejní akademie 2. Dvojka!
jejich první nasazení. Město je nebezpečným městem. Paráda, co? Absolventi policejní akademie. Dělám to přesně podle ní. Mohl by se na to dívat. Every day. Je ale na ně připraveno město. Vy toho moc nenamluvíte. Ostří hoši, co? Já to znám. Sloužil jsem u Paragánu. Nemyslete. Mohl bych se s váma měřit. Učili vás tím zacházet. Ty vole. No, tak teď se můžeme rozloučit. Já ti děkuju, Láďo, že jsi přišel, měj se moc hezky. Ahoj a s vámi se diváci těším příští týden. Naschledanou. Naschledanou.